Takže co se dělá, jsem Došvrda a dnešní video je pokračující kariéru za Slávy Praha a dneska se podíváme, jak se zase poznali na Evropskou ligu, protože nás opravdu Evropská liga čeká, to je to důležité. Proč bude dnešní video? Je to tým, který jsem doposud ještě ani neznal, je to nějaký Bray, takže dobře, tady ty zápasy odsimulujeme a příští video nás bude čekat dál. Příští video nás bude čekat Arsenal, pak Sparta. No, máme toho dost, jinak někdo mi říká, ať to tak říkám těm klubům, jakože Teplice a tak. Takže tady to budeme tady tomu říkat Teplice, že tady to budou. Tady to normálně Bray, to je normálně existující klub. No tady to vlastně taky, ale někdo říká, ať to tak říkám, jak to je doteď. Někdo říká, ať to takhle nedělám, takže uvidíme, co bude nakonec lepší, časem se to snad dá dohromady. A co jsem chtěl říct ještě na začátek, tak vám chci děkovat za ty reakce na těch posledních kariérách, je tam přes snad 3000 zhlédnutí, takže to je fakt super, jste jak v těch komentářích, lajky dáváte, je to tam fakt skvělý, takže díky moc, vidím, že vás ty kariéry baví, Juventus i Slavia by pokračovat, stále ještě nemám PlayStation, takže proto ty kariéry nejsou teď úplně častý, protože říkám, nechci teď nahrát strašně toho na Xboxu a pak do toho PlayStationu se ty data budou těžko přehrávat, takže to snad chápete, ale tady ten týden už by to fakt mělo přijít a tak. A ještě chci proměnout, nekoukejte na tady ty vlasy, protože už se musím vozit, je to strašný. ale nestíhal jsem se tam vůbec skočit, takže nevím, prostě tady bavíme o nějakých postranných vlasech, ale to jsem chtěl takhle říct, jo, takže jste říkal, ty máš pačas jak buď takzvanou bujnou štici. Jinak někoho jste mi nepsal, ať kupu, ať to takhle necháme a počkáme do když tak zimy. Takže OK, tady to asi odsimulujeme. Jinak jsem chtěl ještě říct, že PlayStation snad přijde co nejdřív a zároveň bych chtěl točit NHL-ko, takže to video s NHL-kem máte na mém kanálu, takže kdo ho zajímá NHL-ko, určitě já to video koukněte. Takže tak. Dokončím tady přestupy, já úplně nevím, nabídka na hráče Traore stažena, nabídka k přestupu hráče Souček, nabídka k přestupu hráče Friedrich, Sevilla, Feyenoord, zajímavý kluby, ale my to všechno poodmítáváme, protože nechci se zbavit nikoho z těchto hráčů. Michal Friedrich, sice Friedrich docela dobrá částka na něho, no, 1,7 jeho hodnota je 2,2, takže not bad, no. Tak, a my se už budeme muset zase posunout dál, uvidíme, já bych tady to nejradši úplně přeskočil, že jo, když asi to přeskočíme. My to takhle hodíme přes kalendář. Hodíme to hnedka tady k tomu zápasu, který budeme simulovat. A byl by to, je to důležitý zápas, protože v lize jsme na tom ne moc dobře, ale těším se za tu Evropskou ligu jako pes, protože Evropská liga to je hodně, hodně kvalitní soutěž. Takže tam budeme chtít udělat nějaký úspěch. Hráči vyjíždí na reprezentační sraz, dokonce Baluca do Rumunska, Pokorný, Škoda, Sikora, Souček a Černý do Česka. Takže máme spoustu reprezentantů a přímo konkrétně od nás jich odcestovalo docela dost. Takže to je pěkný. OK, takže my teď asi, jo, budeme mít to dobře. Dobře, už jsem měl strach, že nám zmizí. Nějakou změnu, Souček mám bez formy, ale já si ho pošetřím. Van Buren, Sikora. Dáme Sikoru místo Václava Černého. To si dáme na Evropskou ligu. Ondry do Baluca, Hušbauer, Duda. Garou Pokorný, Bořil, jak je na tom Bořil? O, Bořil má dobrý staty. Bořil má hodně dobrý staty, coufal tady. Já si myslím, že tady s tím sestavou můžeme asi vlítnout. Na Teplice, ještě říkám takhle na Teplice. Mechanovič, Hromada, Auer, Traore, Friedrich. OK, tady to je kdo? Mám Truba, to je nějaký Čech. Je to ten Slovák mladý, OK. To by se mohli udělat, ale teď když jsem u toho juniorku. No, necháme to asi až na příští video. Dneska to nebudeme hrotit, dneska necháme Evropskou ligu, ať ten každý díl je něčím odlišnej. Takže simulovat, já doufám, že porazíme. Funchal, neboli Teplice. Takže tak. Tak pojďme, já si to zase tady klasicky napíšu a si to tady musím nastavit, věděl, že tady to budeme nazývat Teplice, ale ono to taky vypadá, no teď bohužel prohráváme, to je špatný. To je špatný, Souček, Duda,
No, tak to se nám pokorný. Tak to je super. Ještě se nám zřejmě bořil. My prohrajeme, lidi, to není dobrý. Takže vlastně prohra 2-1 to vůbec není dobrá zpráva. To není vůbec dobrá zpráva. No nic, nás už teď čeká Evropská liga, hned tady nahodíme tréninky, ať se nám vytrénují naši hráči. Určitě bychom to měli dát Václava Černého, pokorný 74. Not bad. Tak Souček určitě pojede do zálohy, tam asi vystrnadíme, uvidíme, kdo tam bude bez formy. Ondrej Duda tam asi to nezvládá moc na tom středu. No nic. Posuneme se dál, blize na tom nejsme vůbec dobře, prohráváme zatím, ale tady se můžeme napravit všechno, celou reputaci, protože skupina hratelná je, samozřejmě až na Arsenal, to je tým, který k nám je nejdál z toho trojlístku. Bořil, pak se kouknu, jak na tom, jak bude dlouho pryč, kdo tady bude vše hrát, kdo je tomu zelenýmu, Ahrečest a Jugasovi taky. Vytrval zrychlení 63, ten má kolik? Aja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 j
rychle, ne docela. No, ten ještě jsem tom hůř. Ale tam teda zelenýho. Pokorný Gadou coufal. Ta obrana se začíná pomalu ale jistě rozpadat. Božka a Deli se napadu jsou pryč. Jo. Takže koukneme na kancelářek. Přijaté zprávy. Co tady máme? Hromada zranění hráč. Součkic, ale my potřebujeme. To bude tady kšel. 6 týdnů. Měsíc a půl bude mimo, Bořil. No takže zelený, uvidím jak tam hrát zelený, je to teda první těžký test, celou sezónu jakoby nehrál. Zatím nepočítal jsem s ním do základu, takhle. A teď bude mít klíčový zápas hned, takhle z Prahu Evropská liga. Teďka noční hostování Hromada, toho furt každej chce na hostování, my jsme to zase promeškali. No, to je jedno, to mě spoučí říkat. A je tady Evropská liga, už se nám to hezky hodilo do nového motivu a vypadá to fakt pěkně. Černo-oranžová, to jsou barvy samozřejmě Evropské ligy. A jo. Na hostování Hromada, no tak Hromadu teda pošle na to hostování. A já nevím co to je, tyjo, to je nějaký tyjo, třetí německá liga, ne to vypadalo tyjo, jak nějak, vůbec nevím co to je za tým. No nic, jdeme na to. Podívám se teda na sestavu. Určitě budeme potřebovat něco zkušenějšího. Stochyně tam hraje dobře. Souček, Hušbauer, Bacula, Baluca, omlám se. Škoda, Sikora, Soufal, Engerou, Pokorný, Zelený. Asi to takhle spůjde. Co takhle zmrhára na levýho obránce? Je to risk? Jak je rychle? Já tam potřebuji rychlost. Zrychlení 80, ale jak je silný? Skoro 70. Obrana 50, no. Těžko říct. Máme tady hrozně moc útočníků. Tecel, Fanburen, Černý. Budeme potřebovat určitě ještě jednoho stopera. Tesla necháme doma a tady s tím vyrážíme, já nevím jestli jdeme vůbec venku nebo doma. Tak centrála pokračovat, nemám ani trénovat hráče takhle před zápasem. No a jsme první zatím, tak to nás rozhlasovali, já takhle by to skončil, abych se vůbec nezlobil. Bray, ani nevím co to je za tým, jako kde momentálně sídlí, co to je jakoby za národnost, ale my jdeme 100% sehrát zápas. Jsme hosté teda, tak to jsem na to zvědavý. Modré dezy dáme zelené. Světová 3-4 minuty. My se uvidíme v zápase. Já vás vítám na dnešním zápase, kde se dneska utká domácí Bray proti Slavy Praha. Slavy Praha je 100% nebo 100% asi ne, ale větší částí větším favoritem tohoto klání. Ale vidíte, fanoušci jsou asi na tady ten sváteční moment hodně nachystaní. Je to tady krásná atmosféra. Stadion není úplně velký.
Nejedná se o tým nějakých obrovských kvalit, ale pro tento tým je to obrovský svátek dostat se vůbec do Evropské ligy. A Bray budou chtít překvapit doma. Samozřejmě Slávy, jenomže Slávy tady přijela s mnohem zkušenějším kádrem a taky papíru silnějším, ale to neznamená nic, fotbal je ošemetná hra a my se koukneme dneska na tento zápas. Bray určitě budou chtít doma 100% vyhrát, budou nahecovaní a Slávy samozřejmě taky. Tak jo, jdeme na to. Utkání nám právě začalo, Slávy nemá moc velkou formu, to by mohlo Bray hodně vyhovovat. Protože slávisti, ty jsou momentálně na v té horší polovině tabulky, takže uvidíme, jak tady ta forma bude znát na fotbalistech pražských S. Konkrétně Slávě a uvidíme. Jaromír Zmrhal hraje překvapivě na levé obraně kvůli zranění Bořila. Uvidíme, jak se s tím Jaromír Zmrhal vypořádá a jestli ukáže ty své kvality i dozadu, tak i dopředu. Ale doufujeme, že taky na soupeřem by to mohlo být pro Zmrhala dobrý test a mohlo by na těch 6 týdnů nahradit Bořila. Tady už je Zmrhal. Tomáš Souček. Hušbauer. Návka na Škodu, ta bohužel k němu nedošla. A tady už jsou hráči Bray, Kelly. Pozor na to, tady to nevypadá dobře. Nestihám komentovat ty hráči, jelikož je neznám. Tady to je šance, ale tam bude připravený Kolář, takže Kolář všechny šance. Bray hatí Baluca. Stoch. Prodlužena. Jaromíra Zmrhala, ten je zvyklý hrát z této pozice, to je zase dobrá výhoda, že tato dvojice je hodně ofenzivní a Zmrhal může nahrazovat tady v těch soubojích Miroslava Stocha. Teď to byla jako hodně silná stránka Slávie, ukázalo se to výborně tady to kombo a můžou si vyhovovat, nemusí to být vůbec špatný tak. Engadeu zahraje radši na Koláře domů. A možná bychom mohli více využívat nějaké jiné hráče na hrotu a zkusit takový fan Burena. Mě to určitě zasloužila, pozor na to, tady další velká šance Bray. Tak jako se nám daří za Juventus, tak tady to moc nevychází s tou Slávií. Bauera. Baluca, Hušbauer. Může vystřelit a Pepa Hušbauer vyzkoušel tvrdou ránu. Bray už začíná vytvářet chyby. A Slávie se v nějaké 30. minutě dostává do prvního většího tlaku. A opět tady bude Sikora, první balonu. To bylo hodně pěkné, ale to bylo z offside, já jsem si říkal, to jsem tam udělal zbytečně. To je škoda, ale tamhle se ten hráč mě trošku zmátl, ale on to, zmátlo mě to no, lehce, ale tak nevadí. Tady Engadeu výborně zachytil, ale Bray jsou v druhém poločase lehce lepší, možná lepší pohyb. Bude to prostě těžké, ale tam vidíte na druhé straně. Kotel Slávie, Slávisti přijeli. Takže to je podpora určitě dobrá, my se budeme snažit udělat jim radost. By to chtělo nějakého střelce a moc nám to s tím Milanem Škodou nevychází. Ale Tomáš, to je Lukáš Pokorný, dobře, tak se omlouvám. Vypadá jak Tomáš Souček, ale ten Pokorný hraje taky pěkně, tady je Tomáš Souček. Pojďte se, Tomáš Souček je hodně dobrý. A Coufal opět, tady je hodně aktivní, druhé půlce. Černý. Václav Černý to udělal hodně mazácky, škoda. Souček. Baluca, a tady to je Václav Černý, který se tam zjevil mezi obránci Bray, ale opět to nezapadlo, tam kam jsme potřebovali. A teď je tam Miroslav Stoch, tak to si ze mě děláte, ale Bauer, vidí tam rozběhnutého, tohle nebude offside. Baluca, Černý! A další skvělá střela Václava Černého. Václav Černý si hodně nabíhá, ten se mi hodně líbí. Václav hraje fakt skvěle. Teď to tam ve výborně vymysleli, podívejte se Černýho. Tvrdá rána, ale opět brankář Bray chytá fakt fantasticky. Zkusíme na hodně vzdušný centr, tam by mohl být Pokorný. Nůžkama zkoušel překonat. Z Bray odvážíme pouze bod, to není dobrý. No ještě aby to vůbec byl bod. Výborně Tomáš Souček. Van Buren. Tam to troskotá. Engadeu. Ale tohle bylo zase špatné a Pepa Hušbauer tady to nemá.
Vůbec, vůbec nevím. Poradíte, musíte mi poradit nějaké změny, vůbec nevím, co udělat. Tady je. Ještě nějaký tlak. Pojďte se, to ještě bude náročný, ale Kolář nemá moc práce tento zápas. A teď pozor, ještě bude mít. A zase špatná chyba Hubauera. No, teď to napravil, to byl asi jeho nejlepší moment. Musíme to dát po zemi, ať to rozhodčí nepískne. Ale pokud jim dělá takovouhle hru, minelu. Kamarači, už to pískni, vole. Dobře, ale. Stoch, ten tam zahodil obrovskou chybu a další špatná nárovka. 0-0. Neefektivita, ta nás trápí. Hledáme středního útočníka. Možná jsme si ho měli vzít Stanislava Tesla. Neřekl bych, že Hubauer byl nejlepší hráč, ale vidíte, neměli ani jednu střelu na bránu, ale bohužel dokázali to ubránit, což je obrovská škoda. Musíme se s tím smířit a jít dál. Poslední start do sezóny nám absolutně nevychází. No, jsme 13 ještě k tomu. To není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý. Tak, musím udělat jako zinu, tam se určitě nebude dařit nějakým hráčům. Ne, ono to vypadá, že jsou v pohodě. Mešanoviče zkusit. Nemusí to být špatný nápad. Ale. No necháme to teda takhle. Uvidíme, co bude další zápas, ale já se by to chtěl nějak zjednout, nebo já nevím, no. Hostování odmítnuto, návrat po zranění. Simon Daly. To rád slyším. Simon Daly, to bude opora NGDM a Pokorný se může stáhnout nalevo. Toho budeme hrát nalevo, Lukáše Pokorného. To tam podle mě bude lepší, ten Pokorný. A Daly půjde do středu. Tak, Auer Olijanka. To kámo, kolik ty? Ty bys nemusel být špatnej. Zkoušíme tady místo zeleného. Z tohto posral, takže dáme tam tebe. Zmrhal necháme na levé obraně. To je zajímavý, ale hraje tam překvapivě docela dobře. Nebo mě hrál dobře ten zápas, uvidíme, jak mu to bude půjde dál v sezóně. Sima, další zápas, hrajeme doma, už by to chtělo nutně vyhrát. Seria West, jo. Tak pojďme porazit, tohle by mohlo být co za tým, jo. Teď na tím přivám Dukla Jihlava. A Dukla Jihlava, pardon, Dukla Praha, já jsem si to spletl s fotbal a s hokejem. A Falcao Baluca. 1-1. Pojďme konečně urvat 3 body, ty vole lidi. Měli jsme i tu sezonu vůbec nějaký 3 bodový vítězství. To je frajer. Tady ten Nigerec, kámo, nám vystřelil 3 první body. Jméno jsem připravil na příště. A jsme už 9. Hned se, to vítězství nám hodně pomohlo. Díváme se, kdo je první. OK, Sparta a Plzeň jsou 5. a 6. takže to jsou na tom vodost líp, ale už se zvedáme, chtěl by to potom další 3 body, aby jsme šli trošku nahoru, takže to bylo důležité vítězství, my jsme ho zvládli a Miroslav Stoch má náhle velkou konkurenci. Dáme tady někoho pryč. Sikoru. Dáme pryč. Olajnka, jak, nevím, jestli se to takhle říká dobře. Takže tak mě napravte do komentářů. A tam chceme dát křídelní hráče Václava Černého. 1-1, ať se zlepšuje. Uvidíme, jestli se zvedne. On má ten potenciál 80 dosáhnout. Takže uvidíme. No nic, ale dneska to bude úplně všechno. Já děkuji, že jste se dneska koukali, pokud se vám video líbilo a pokud se vám konečně trošku zlepšený výkon líbil, v začátku jsme prohráli, pak jsme teda zremizovali s Brej a najednou jsme potom vyhráli i v lize, což je důležitý taky. Takže není to úplně provar, ale v té evropské lize bych chtěl samozřejmě vyhrávat, třeba se nám podaří porazit Arsenal. Já vám děkuji, že jste se koukali, mějte se a ahoj!